Vlastníte dům nebo byt na Vinohradech a přemýšlíte, že ho prodáte? V tom případě se obraťte na mě. Jmenuji se Karolína Marchlíková a mou prací v Engelfelker si prodej nemovitostí právě na Vinohradech. Tuto lokalitu moc dobře znám a mám tady za sebou již mnoho prodejů. Budu ráda, když ten další bude právě s vámi. Ozvěte se mi a společně si řekneme víc. Těším se na vás, na viděnou na Vinohradech. Engelfelkers, měníme sny v reality.